sobota bude podobně jako letos na jaře patřit našim dětem. A tuhle dětskou bohoslužbu jsme se rozhodli uspořádat mimo jiné i na základě vaší velmi pozitivní odezvy na tu bohoslužbu, která proběhla letos v březnu. Program sice je koncipován trošku jinak než minule, ale přesto doufám, že se vám bude všem líbit. A z pozvánek už jste možná někteří vyčetli, že dnešním tématem je kniha Přísloví. To je kniha plná moudrosti a proto motem dnešní bohoslužby je Moudrost mi, Pane, dávej. Byli bychom moc rádi, kdyby se nám prostřednictvím tohoto programu podařilo trochu vám té boží moudrosti předat. My před tebe přicházíme v tuto chvíli, abychom ti vzdali čest a chválu, abychom ti poděkovali za to, že se můžeme scházet každou sobotu a že můžeme oslavovat tebe. Děkujeme ti také za to, že dnes můžeme prožít zvláštní bohoslužbu, kdy k nám budou promlouvat děti, kdy vlastně ty budeš promlouvat skrz děti k nám. Prosím, požehnej dětem, aby se jim všechno zdařilo. Otevři nám, posluchačům, srdce, uši i mysl, abychom pochopili, co nám chtějí říct. Pane, dej nám moudrost. Amen. Budem jako stop. Vodě, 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 a mojou opoku.
si zaslíbil, že budeš přítomný. Dnes víme, náš Bůh je na tomto místě přítomný. Přivítejme Pána v tomto krámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasený. Přivítejme Pána v tomto krámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasený. Křesťané, spolu zkázejí ve jménu tvé, zase jednotní. Právě tam si zaslíbil, že budeš přítomný. Přivítejme Pána v tomto krámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasení. Přivítejme Pána v tomto krámě, ať ho Boží sláva naplní. Svému Bohu zpívejme a hrajme píseň spasení. Milé sestry, milí bratři, přátelé, děti a mládeži, já bych vás ráda přivítala v druhé části dnešní dětské bohoslužby. V úvodní písni jsme zpívali o tom, že se jako křesťané snažíme našeho Pána Boha přivítat a oslavit. Určitě k tomu přispěje i následující krátký song service v podání skupiny starších Pathfinderů a téma dnešní bohoslužby si v jeho průběhu připomeneme četbou z knihy Přísloví. Přísloví, 3. kapitolu, 13. až 16. verš. Blaze člověku, jenž našel moudrost, člověku, jenž došel rozumnosti. Nabítý je lepší, nežli nabít stříbra,
Její výnos je nadryzí zlato. Je drahocennější než perly. Nevyrovnají se jí žádné tvé skvosty. V její pravici je dlouhověkost, v její levici bohatství a čest. Budu číst z knihy Přísloví 3. kapitola 17. až 20. verš. Její cesty vedou k blaženosti, všechny její stezky ku pokoji. Stromem života je těm, kdo se jí chopí, blaze těm, kdo se jí drží. Hospodin moudrostí založil zemi, nebesa upevnil rozumností. Propastné tůně se jeho věděním rozpoltily a mraky vydaly krůpěje rosy. Prosím, abyste se postavili ke společné písni, již pojďme zdát chválu. Na modlitbě se poté s námi skloní Johanka Hřišková. Please, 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 please,
Náš Pane, já ti chci děkovat taky za ten dnešní den. Děkuji ti, že naše děti, my Pathfinderi, že máme dneska příležitost tady stát na jevišti a, nebo na stupínku a sloužit, chválit tě, dělat něco pro druhé, zapojit se do bohoslužby. Myslím si, že to dnešní téma, moudrost, že to je hodně právě o službě a taky o tom, abychom byli pokorní, abychom se nevyvyšovali nad druhý, ale abychom věděli, že ty jsi ten, díky komu my vůbec máme dary, díky komu my můžeme druhým pomáhat a díky komu můžeme být dobří. Pane, tak tě chci prosit, jak se zpívá v jedné mojí oblíbené písničce. Dej, ať zlomím svoji pýchu, dej mi hledat pokoru, když se trápím zbytečnostmi, ať pohlédnu nahoru. Amen. Sluchu modlitbě vrucí, neskrývej se před mou prosbou, odpověz mi sám. Zmateně se toulám kam a stérám osudem, srdce mé v hrudi se smírá. Zachvání
Jako obvykle, i dneska je prostor pro sborová oznámení, a proto prosím Martinka Randýská, aby nám je přednesl. Prosím, vyslechněte zborová oznámení. Dnes bude kázat z Božího slova Roman Buchtel. Zítra od 9 hodin ráno bude z našeho sboru vysílána rozhlasová bohoslužba stanicí Český rozhlas Praha. Budeme rádi, když se jí osobně zúčastníte. V pátek 14. prosince od 18.30 bude v tomto sále probíhat bohoslužba křtu. Všichni jste srdečně zváni. Příští sobotu 15. prosince budeme slavit památku Večeře Páně. Kázat bude náš kazatel Josef Cepl. Další zprávy naleznete ve sborovém zpravodaji. Svítí sluníčko, vstává i tlavička, půjdeme ven. Šupl se k nalíčko, potěší zodíčko, Pán Bůh nám připravil překrásný den. Čas pro příběh pro děti, ale dneska stejně jako při naší první dětské bohoslužbě uděláme výjimku a nastane příběh pro vás dospělé. Ten vám v podobě divadelní scénky stvární skupina dětí z družiny Kolibříku a já vám k němu prozradím, že je inspirován stejně jako celý dnešní program s knihou přísloví, a to konkrétně první kapitolu, 10. a 16. verš. Ahoj. Čau, co tady chceš? Co hrajete? Flašku. Můžu hrát taky? Co myslíte? Tak jo. Ale já nekradu. Vždycky něco poprvé, ale zkouška dvě. Nebuď srát, my zabavíme tu starou prodavačku a ty zbalíš čokoládu a strčíš si ji do kapsy, no tak. Ale ukrást čokoládu, to není žádná zkouška odvahy. Tak chceš být naší partě a hrát tu flašku, nebo ne? Jo. No tak jdem. Dobrý den. Dobrý den. Kolik stojí tady ta knížka? 200 korun. Přišel už nový díl časopisu komiksu? Jo, tady v tomhle regálu. Víc dílu nemáte? Tak nic. Naschledanou. Tady máte tu čokoládu. Tyjo, oříšková, tu mám nejraději. Tak vidíš, a už jsi v naší partě a můžeš hrát tu flašku. Já už asi budu muset jít domů, tak čau. Čau. Já bych si vzala tuhle čokoládu.
ale já už jsem si vzal předtím. To byla zkouška odvahy. No, myslím, že zkoušku odvahy jsi splnil právě dnes. Nech se zlákat, synu, když říšní ti tě mámí. Pojď s námi, vše možné cennosti si snadno pořídíme, domy naplníme kořistí. Na naší kartu vsaď osud společný měšec. Budeme všichni mít. Na cestu s námi nespouštěj se, synu. Nevydávej se v její šlepěji. Jejich nohy běží k neštěstí, projití krve spěchají. Zapomeň, kdo měl ten skvělý nápad, že tady jsi, že to byl něčí pán. To hupák jen, to nechce pořád chápat, že žádný dům se nepostaví sám. Jsi to ty, jsi to ty. Výroky rozumnosti, jak si pozíravě osvojit kázeň, spravedlnost, právo a přímost, aby pro duši byly obdařeny chytrostí, mladých poznáním a vduvtipem. Já bych vám chtěl vyprávět dneska jeden příběh. Ten příběh bude o dvou kamarádech. Ti dva kamarádi, abychom si je lépe pamatovali, děti, zkuste mi říct nějaké náhodné jméno, jak by se mohli jmenovat. Třeba ten jeden kamarád, jak by se mohl jmenovat? Martin. Martin, to je hezké jméno. Dobře, jeden z nich bude Martin. No a jak by se mohl jmenovat ten druhý? Karel. No výborně. Tak to je krásné, že se tak hezky domluvíme. Takže ti dva kamarádi, to byli takoví stavitelé. Stali se z nich stavitelé. Oni se domluvili, že už je to doma nebaví, že už nechtějí bydlet s rodičema a že je nejvyšší čas, aby se osamostatnili a postavili si svoje vlastní domy. Takže máme Karla a Martina. Postavíme si dům. Ten Karel, on byl trošičku zdatný ve stavařině,
a rozhodl se, že si postaví dům někde na Vyšehradě. Že tam je pěkná vyhlídka a že tam by se mu to líbilo a že to je takové pěkné, bezpečné místo. Martin, ten zase byl takový dumavý a říkal si, no já se nechci moc nadřít, u té Vltavy dole, tam, co bude hezky stavět, tam to půjde rychleji, takže já budu stavět dole u Vltavy. A tak se takhle domluvili a pustili se do práce. A já mám na vás otázku. Zkuste mi říct, tušíte někdo, jak se staví dům? Nejdřív se vyhrabe díra, výborně. Tak ne, zkuste menší děti. Tak co potom? Takže vyhrabete díru. Tak to je ještě málo, to ještě na dům nevypadá. Sklep se začne dělat, dobře. Základy, aha, správně. Takže vyhrabe se díra, udělají se základy. Nějaké izolace. Tak já vám trošku pomůžu. Už jste to někdy viděli, takový obrázek? Ten z těch dvou kamarádů, ten Karel, ten dokonce i takové obrázky umí namalovat. Takže začne se tady základy se vykopou a zabetonují se, pak se udělá nějaká betonová deska, potom se začnou stavět cihly nebo jaký si zvolíte materiál, pak dojdete do úrovně, kde jsou stropy, takže tam musíte udělat nějakou konstrukci, která to vydrží, abyste potom mohli chodit, pokud teda chcete mít ještě patro nahoru a to kluci chtěli. No a pak už je na řadě jenom taková malá zeď nahoru, no a pak už se udělá ze dřeva taková konstrukce a na tu se potom už dávají třeba tašky a barák je skoro hotový. Tak, ale já se ještě vrátím zpátky. Když začnete dělat ty základy, tak je potřeba k tomu určité nástroje. A já mám dotaz na děti. Děti, víte, kdo z vás, zkuste se přihlásit, kdo z vás ví, jak vypadá krumpáč? Dobře, tak nevím, jestli děti se mnou nechtějí komunikovat, anebo opravdu ho neviděli. Tak a dobře, kdo z vás ví, jak vypadá lopata? No tak, to už je trošku lepší. Já, abychom si lépe rozuměli, strýčkovi správci se omlouvám, popřípadě tu hlínu, co opadá, uklidím. Tak, tady to je krumpáč, takže už jste ho viděli? Už jste ho někdy měli v ruce? Už jste s ním někdy něco zkoušeli vykopat? Když budete mít zájem, tak až skončíme, tak to je taková trochu rozbitá lopata. Takže kluci si, ty dva kamarádi, ten Karel a Martin, si vzali takovéhle dva nástroje a pustili se do kopání těch základů. No a Karel, ten se do toho pustil s velkou vervou, jenže na tom Vyšehradě tam dvakrát kopnul do země a představte si, on narazil na skálu. No a když chcete takovýmhle krumpáčem rozbít skálu, to není žádná sranda. Ten Karel, ten kopal, vůbec to nepostupovalo, vypadalo to, že to je úplně beznadějné. Ale ten Martin dole u Vltavy, ten si říkal, to je pohoda, já ten krumpáč ani nepotřebuju. Takže krumpáč nepotřeboval, vzal jenom lopatu a lehce se mu to hrabalo a za chvíli to celé měl vykopané a byl připravený na to už začít betonovat základy. A ten už betonoval základy, už měl tu základní desku, už začal stavět stěny, no a Karel na Vyšehradě pořád ještě kopal, vůbec to nešlo a byl strašně spocený. A já mám na vás taky jeden dotaz, ono to není moc vidět teď. Víte, co tam má být vidět? Ano, mozoly. Děti, slyšeli jste to někdy, mozoly? Jo? A viděli jste to někdy? Já vám dám úkol, až skončíme, tak můžete obejít všechny strýčky, schválně, jestli u některého z nich na rukou najdete nějaké mozoly. Tohle je moje ruka a žádné mozoly tam nejsou, takže u mě hledat nemůžete, ale zkuste, jestli tady někoho najdete, kdo bude mít pořádné mozoly. Protože když držíte ten krumpáč, když ho držíte v ruce, tak chvíli to jde dobře, ale za chvíli, jak držíte tady v té ruce ten krumpáč, tak se vám obtiskne do těch rukou a oni musí stvrdnout, aby to vydrželi vůbec. Takže vám strašně stvrdnou ruce a budete tam mít potom takovou tvrdou kůži a to jsou mozoly. A ty potom taky docela dost bolí. No a ten z těch dvou stavitelů, ten Karel, ten ty mozoly, to měl plnou ruku těch mozolů. A trápil se na tom Vyšehradě, kopal, nešlo to. Jdeš to, Martin, představte si, nedalo to ani rok a už měl postavený takový krásný dům.
krásně zbudovaný, zařízený a už bydlel vesele a říkal si, já už si bydlím, chudák Karel, ten tam ještě pořád kope. No a Karel kopal, ale protože má vytrvalost, vydržel a postavil si také takový krásný dům. Protože si nechtěli dělat dvoje plány, tak si postavili oba dva stejný. Ten jeden stál u té Vltavy a ten druhý stál na tom Vyšehradě. No, ale co se jednou nestalo, možná si to ještě trošku pamatujete, přišly povodně. Začalo strašně moc pršet, voda se valila ze spoda, ze zhora a ten barák u té Vltavy na tom písku, kde se dobře hrabalo, kde to bylo bez mozolů, tak ten barák moc nevydržel. Možná to vypadalo nějak takhle, i když ty palmy nasvědčují, že to asi bylo z jiného kraje, tenhle obrázek. No a, ale na tom Vyšehradě ten Karel se díval z okénka, říkal si, krásně prší, mě to tady nevadí, mě ta voda nespláchne, já mám pořádné základy. Já jsem si dal tu dřinu a teď ten můj barák, ten něco vydrží. No a dopadlo to tak, dobře, vy starší to nekomentujte, že ten barák, ta voda ho takhle podemlela a celá polovina toho baráku se zřítila dolů. Úplně takhle spadla a zbyly z toho jenom takovéhle ruiny. To je ten barák u té Vltavy. Kdo v něm bydlel? Martin. Tak, no ale Karlovi se s tím jeho novým domem nic nestalo a protože to byli dobří kamarádi, tak Karel pozval Martina, aby na nějakou chvíli u něj ještě mohl bydlet, než si postaví pořádný dům s pořádnými základy. Vy tenhle ten příběh možná trošku jinak znáte, určitě z toho někdy slyšeli. A ten příběh začíná totiž slovy, nachází se v Bibli u Matouše. Každý, kdo slyší tato má slova a plní je, bude podobný moudrému muži. My se dneska bavíme o moudrosti. Moudrý muž, kdo si myslíte, že z těch dvou, Karel nebo Martin, kdo z nich dvou byl moudrý? Karel. Správně. I s těma mozolama, i s tím krumpáčem a lopatou, i když se hodně moc nadřel, tak se to vyplatilo. Vyplatilo se vybudovat pořádný základy, aby ten barák, až náhodou začne trošku pršet, možná i trochu víc, aby něco vydržel. A pak se tam taky píše, taky to není moc vidět, každý, kdo slyší tato má slova a neplní je, bude však podobný blázno. Takže pokud slyšíme slova Pána Ježíše a bereme je vážně, tak jsme stejní jako Karel. Postavili jsme si dům na Vyšehradě s pořádnými základy na skále, ale pokud jsme tohleto nebrali v potaz a chtěli jsme si ušetřit práci a nechtěli jsme se moc nadřít, tak jsme si postavili, by jsme byli stejní jako Martin, který si postavil dům dole u Vltavy. Takže já vám mladším v této první části přeju hodně stavařských úspěchů. Přeju vám to, abyste byli moudří a abyste ty svoje základy toho vašeho domečku pomyslného, který možná jednou doopravdy budete stavět, ale možná který tak nějak pomyslně stavíte ve svém životě, tak abyste si dali tu práci, abyste se nebáli těch mozolů, abyste se nebáli toho krumpáče nadřít se, protože se to určitě vyplatí. Stejně jsi nejlepší táta na světě. No jo, jenom abych na to nedoplatil. Takovýhle věci si ale holt musí zažít sama. Ale stejně bych byl mnohem radši, kdybych tam mohl jít s vámi. Však víš, co všechno se ti tam může stát. Nezačínej zase, že je trapný chodit na koncerta s rodičem a jako navíc už jsme dospělí, je nám 14. A co se tam tak asi může stát? Je to tam úplně stejně bezpečný jako tady. Tak to si ze mě asi děláš srandu. Seber to, uci to tady. Radši už tady na nic nesahej. Blázníš? Jak ti to vůbec mohlo napadnout dávat si nohy na palubku? Chceš mi snad proskrýt přední sklo při bouračce? Otáčím auto, jedeme hned domů. Ne, tati, prosím tě, já to uklidím. A nahoru už to nikdy nedám, prosím, no tak. No jo. Možná lepší tě tam přece jenom pustit, než abychom pak další 2 měsíce poslouchali, že jsme ti zničili život, protože jsi neviděla toho svýho Bíbra. Bíbra. A má taky křestní jméno, Justin. A já si ho jednou vezmu. Nepochybně. No, tak jsme tady.
Tak si to tam užij, drahoušku, aniž bys užila. A v 10 budeš doma, jasný? Ani o minutu později. O mě se nemusíš bát. To já se budu bát víc o tebe, aby s tebou to letadlo nespadlo. Tak čau. No, kolikrát ti mám říkat, abys nemlátila těma dveřma? Kde ta holka je? Teď pravděpodobně leze s nějakým mladíkem na Petřínskou rozhlednu. Já jsem vám to říkala, nemáte ji nikam pouštět. Asi jsi měla pravdu, ale Fridrišek taky. Bára si to prostě musí zažít. Uvidíme, kdo bude mít pravdu, až ji budou hledat policajti. Prosím tě, mami, nestráž. Promiňte, že jdu pozdě. Kam spěcháš? Pojď nám povykládat, jak bylo. A nepočká to do zítra, já jsem strašně unavená. No vidíš, tady to máme. Já jsem vám to říkala, bude tam zblbnout s klukama. Doufám, že byl aspoň fešák. Nepočká, večeře jsem ti nedělala zbytečně. No jo. Tyjo, já mám hlad. To jste si tam nic nekoupili? Kolik ti vlastně zbylo peněz? No, nějak mi nezbylo nic. Tak to si mě teda zklamala. Radši se ani neptám, za co všechno jste to utratili. Mami, ale to tak vůbec není. Právě, že jsme si vůbec nic nekoupili. Teda, chtěli jsme, ale já o tom nechci mluvit. Počkej, on ti někdo okradl? Nestalo se ti nic? Ne, akorát jsme měli strach. No, byl tam jeden pán, který prodával všechno se slevou. Takže jsme si s holkama vybrali spousty věcí. Plakáty a peněženky a trička, no prostě všude bych měla Justina. Je sice super, že máš zase dobrou náladu, ale nechceš mi teda říct, co se tam doopravdy stalo? No, prostě jsme mu zaplatili a on nás prostě poslal do háje. A to jste ho prostě nechali jít? Nadávali jsme mu a byli jsme za ochránku. Celý koncert jsme ho tam hledali, ale nenašli jsme. No a Justina jsme slyšeli jenom z dálky. Škoda, že tam s náma nešel táta. Budu číst z přísloví 1. kapitola, 5. až 9. verš. Bude-li následovat moudrý, přibude mu znalostí a rozumný získá schopnost. Porozumět přísloví a jinotají slovům moudrců i jejich hádankám. Počátek poznání je bázeň před Hospodinem. Moudrostí a kázní pohrdají pošetilci. Můj synu, poslouchej otcovo kárání a matčiným poučováním neopovrhuj. Budou ti půvadným věncem na hlavě a náhrdelníkem na tvém hrdle. Jak přijít k moudrosti? To je velice těžká otázka. Já jsem si, aby jsme to lépe pochopili, přinesl něco tady v tomhle kufříčku, ale to vám ukážu až za chvíli. V Biblii je jeden příběh, který určitě dobře znáte a my ho dneska ani nedopovíme celý. My se dostaneme jenom do jedné jeho části. Ten příběh se nachází u Lukáše v 15. kapitole. Ježíš pokračoval. Jeden člověk měl dva syny. Ten mladší řekl otci, otče, dej mi díl majetku, který mi náleží. A tak jim rozdělil své jmění. Možná, že to mohlo vypadat nějako takhle. Jak to tak bývá, tak to starší dítě bývá vychované přísně a to mladší dítě někdy už tak poslušné nebývá. A tak i tady se to stalo v této rodině, že ten mladší syn říká táto, podívej se, mě už to tady s tebou nebaví, tohle není vůbec žádný život, pracovat tady od rána do večera. Já mám úplně jinou představu o svém životě. Takhle to dál nejde. Podívej se, ty mi dáš polovinu toho, co bych dostal, až by si zemřel. To je docela troufalý, ale on se nestyděl a udělal to. Tatínek ten asi z toho velkou radost neměl. No a já si potom zařídím ten svůj život podle sebe, tak, jak já budu chtít. Už mi nikdo do toho mluvit nebude. No a tak tatínek věděl, že asi nemá smysl toho syna násilím držet doma, aby poslouchal, když o to nestojí, a tak ho přeci jenom do toho světa pouští. Ten příběh pokračuje dál.
za pár dní mladší syn všechno prodal, takže všechen ten majetek, který tatínek svýma rukama, možná těmi mozoly posetýma, vybudoval, nashromáždil, tak ten syn to během pár dnů prodal, říkal si, tady mě nic dobrého nečeká, a odešel do daleké země. A tam ten svůj majetek rozmařilým způsobem života promrhal. Možná, že to mohlo vypadat nějak takhle. A já mám na vás otázku. Jakým způsobem se dá promrhat majetek? Rozumíme tomu slovu? Jakým způsobem byste mohli utratit spousty peněz rychle, aby to rychle zmizelo? Že byste šli do nějakého kasína a tam byste to prosázeli. Pravda, tam by to bylo velice rychle. Tak ještě nějaký způsob, jak se dá rozházet spousty peněz? Takový ty hrací bedny, jak se tam... Dobře, stále jsme u hraní, takže hrací bedny, ale tam už by to bylo horší. Na mince to by chvíli trvalo. Dobře, je ještě nějaký jiný způsob? Můžete i vy starší... Určitě byste měli spousty způsobů, jak by se dalo rozházet, vy už to znáte. Tak, teď jsem neslyšel. Oblečení. Aha. Když byste došli do nějaké vyhlášené firmy si nechat udělat šaty na zakázku, tak to stojí spousty peněz. Častá návštěva veřejných domů. Dobře, tak to děti neslyšeli. Tak ještě nějaký jiný nápad? Někdo vám to může ukrást, to je taky možnost, ale s tím moc nenaděláme. Jídlo a pití, ano, tam by to asi také chvíli trvalo, no ale taky je to cesta. Jak ještě se dá rozházet spousty peněz? Tak, tamhle se hlásí. Hazardní hry, ano. Nezdravé pití, jakože nějaký hodně drahý alkohol, třeba 200 let staré víno. Aha. Tak ještě vás napadne nějaký způsob, jak se dá rozházet jmění rodičů? Elektronika, elektronické hračky, to zvlášť my muži, k tomu máme velký sklon, to se dá, ano. Ano, teď jsem to zaslech tady od bratrů. Koupit si drahé auto, to jde také velice rychle. Kupovat nepotřebné věci, jenom protože jsou krásné. Riskantní investice, možná nějaké obrazy. Tak, dobře, tak já už vám děkuju, vidím, že nápadů máte spousty. I tenhle ten syn měl spousty nápadů a tak se taky stalo, že opravdu ten celý majetek rozházal. Nezůstalo mu vůbec nic. No ale teď mi zkuste říct, co byste dělali ve chvíli, když byste... V jednu dobu měli spousty majetku, žili byste si na vysoké noze a stalo by se, že byste to všechno rozházeli, přišli byste s tou vaší kreditní kartou a zjistili byste, že už vám ani nikdo nic nepůjčí a že už se nic nekoupíte. Co potom? Co potom zbývá? Do naděje, dobře. Tak zkuste, děti, zkuste. Co byste dělali, když by vám došly peníze? Byli byste bezdomovci, ano, to by se stalo. Ale co by se s tím dalo dělat, abyste nemuseli být bezdomovci? Ještě nějaká šance? Když jste dostali velký majetek od rodičů, ten jste promrhali a teďka co s tím dal? Šel by si za tím táto? Já myslím, že ještě ne. Tak, už to tu slyším z více stran. Ještě Lotka dále? Ještě jednou? Krásno, to jsem ani neslyšel. Takže jít pracovat. No dobře, tak krádež je také řešení, ale asi ne dlouhodobé, že? Jít pracovat. Už jste někdy byli někde na brigádě pracovat? Už jste někde pracovali? Teďka začnete pracovat, začnete vydělávat peníze a říkáte si, 10 minut, už jsem vydělal 5 korun. Jo? Byli jste někdy? Ono to vůbec neutíká, anebo furt sledujete hodiny. Jej, tak když to skončí, teprve půl hodina uběhla. Vůbec to neutíká, práce mě nebaví. A tenhle ten syn, ten také dospěl k tomu, šel trošku do sebe a říkal si, no co mi zbývá, já půjdu pracovat.
Jenže v té době to bylo podobné jako dnes a vůbec nebylo snadné nějakou práci sehnat. A tak to dopadlo možná nějako takhle, že našel práci. Našel práci, dalo by se říct, ve vepříně. A teď už se dostáváme k tomu, co jsem vám já přines. Špatně hádáte, nemám tam malé prasátko. Mám tam něco, co vám možná trošku více pomůže pochopit, jaké to je ve vepříně. Tohleto, víte, co to je za ampulky? Ano, to jsou běžně nádoby, v kterých bývají olivy. Ale není tomu tak v této chvíli a nerozdělávat ještě, jo? Nerozdělávat. Do každé řady pustím jednu ampulku bez oliv. My, když sledujeme tenhle ten příběh o tom synovi, tak to se nám to hezky čte, doma v obýváku, nerozdělávat, doma v obýváku a říkáme si, no to určitě bylo nepříjemné u těch prasat. A já jsem udělal jednu věc, než jsem jel sem za vámi, tak jsem si udělal čas a domluvil jsem se v jednom zemědělském družstvu. A vy už asi tušíte. Domluvil jsem se v zemědělském družstvu a měl jsem tu možnost projít si vepřínem. Máme tady nějak... Aha, bylo by možné zhasnout ta vrchní světla, aby na to bylo vidět? A v tom vepříně, když jsem to jenom procházel, tak vám řeknu, nebyl to moc hezký zážitek. Já jsem vám nafotil pár fotek. No, tak, už je to vidět. Nebyl to moc hezký zážitek, ale abyste to lépe pochopili, nejde jenom o to, na co se díváte. A teď teda upozorním, je to jenom pro velmi otrlé povahy. Doporučuji chemické čichání, to znamená, že otevřete ampulku, nečuchnete si přímo, ale uděláte jenom takhle, aby vám zaválo. A budete mít možnost ten příběh vnímat také trochu jinak, než ho vnímáme běžně. Běžně ho slyšíme nebo vidíme, ale já bych chtěl, abyste ten příběh opravdu pro otrlé povahy, já jsem to zkoušel, věřte mi, ale abyste ten příběh mohli vnímat i jedním ze smyslů, který tolik nepoužíváme. Tak vidím, že to funguje, to mám radost. Takže teď se vrátíme zpátky do toho vepřína. Nejde to rozdělat? Já ti to rozdělám. Snažil jsem se, aby to nešlo vylít, jo? Vyvětrat. A prosím, na konci to zase zavřete, já si to pak vezmu. Takže v tom vepříně, když jsem procházel vepřínem, ne, já skočím na konec, když jsem ten vepřín opouštěl, musím vám říct, že to oblečení bylo pořádně cítit. A to jsem tam jenom procházel. To jsem tam s těmi vepři moc času netrávil. Ale když jsem se tam podíval, tak bylo tam spousty prasátek. Ono to vypadá hezky, když se na to díváme v televizi, ale pošlete to zas dál, jo? Do dalšího kola. Můžou i dospělí. Dopřejte jim to. Opatrně. A takže, když ten mladší syn, když rozházel všechen ten majetek, vrátíme se zpátky k příběhu, tak se dostal až na tohleto místo. Kdo z vás by tam chtěl pracovat? Zkuste zvednout ruku. Kdo z vás by chtěl pracovat u prasat? Jenom když jsme otevřeli dveře do toho chlíva, do té místnosti, kde byla ta prasata ubytována, tak to vás úplně praští do nosu. Ten čpavek, ten smrad z toho, ten je opravdu úděsný. On skončil u těch prasat a u těch prasat nějakou dobu asi byl. My víme, že chtěl si vzít od těch prasat aspoň slupky, co jim tam vyhazovali. To víte, že se prasatům hází úplně to nejhorší, co zbyde. Jim to nevadí, oni to sežerou. A když on tam seděl u těch prasat, v tom smradu, možná v tom hnoji, ten se vám taky vyfotil, když tam seděl, tak si představte, že opatrně, tak si představte, že tam přišel k moudrosti. To je zvláštní, co? Když seděl v tom smradu u těch prasát, tak tam
mu něco došlo. A to něco možná, co mu došlo, tak my můžeme najít zase v přísloví. Z přísloví už jsme dneska četli a já vám to zkusím přečíst. Já jsem to malinko převyprávěl, ty verše, abyste jim víc rozuměli. To je možná vyjádření takového syna, který sedí u těch prasat. Proč jsem nenáviděl poučení? Proč jsem nenaslouchal domlouvání? Proč jsem neposlouchal svoje učitele? Proč jsem neposlouchal ty, kteří mě vychovávali? K takovéto moudrosti možná přišel ten mladší syn ve chvíli, kdy se staral o ta prasata. Ale ten text ještě pokračuje. Jak rychle jsem se octl v nejhorším, a já jsem si tam dovolil vyměnit slovíčko, v nejhorším hnoji, na očích všem, uprostřed svých známých. Je to zvláštní, asi bychom čekali, že pro moudrost se chodí někam jinam. Že moudrým se člověk stává možná někde ve školách, ale jak vidíme tady v tom příběhu, tak ten jeden z těch mladších synů, ten k moudrosti přišel ve chvíli, kdy se musel starat o ta prasátka. Takže já bych si přál, abyste si z toho dnešního dne zapamatovali i možná díky tomu smradu, si pak na to někdy vzpomenete, ale nejenom to, že jste měli možnost cítit, jaké to je, když někdo skončí až takhle na dně, když skončí někde u těch prasátek, ale abyste si taky zapamatovali to, k čemu takový člověk tam došel. A on si vyčítá, zpětně si vyčítá a říká si, proč jenom já jsem nenáviděl, když mě někdo poučoval. To je taková první věc. Proč jsem to nenáviděl? Ta druhá věc, proč jsem nenaslouchal, když mi někdo domlouval. To určitě nemáme rádi, když vám někdo domlouvá, tak to je nepříjemné, že jo. To, já jsem teď byl v jedné základní škole se podívat a tam jedna paní učitelka chytla dva kluky a teď jenom jsem tak procházel a slyšel jsem, jak jim tam nadávala. Tak jsem si vzpomněl na svoje léta, jak jsem to neměl rád. Proč jsem jenom nenaslouchal domlouvání? Proč jsem neposlouchal svoje učitele? Učitelé to dnes nemají vůbec jednoduché. Proč jsem neposlouchal ty, kteří mě vychovávali? Tohle všechno, k tomuto všemu si došel ten syn, když skončil u těch prasátek. Jak rychle jsem se octl v nejhorším hnoji na očích všem uprostřed svých známých. Ale ta dobrá zpráva je, že k moudrosti může vést i jiná cesta, že nemusíte skončit tady, aby vám to došlo, že pokud budete moudří už dřív, tak budete naslouchat to, co vám říkají rodiče, možná to, co čtete v Bibli, ale i kdyby se stalo, že skončíte tady a až tam vám to potom docvakne, až tam vám to dojde, že jste něco udělali špatně a že by bylo daleko lepší se tomuto vyhnout. Možná, že i někteří z vás touhle cestou budou muset dojít až sem. Tak i kdyby se tohle to stalo, tak můžete vědět dvě věci. Určitě můžete vědět, že ten otec, ten přesto čekal. Ten přesto celou dobu čekal a vůbec mu nevadilo, když se ten syn vracel zpátky a smrděl, tak jak jste to mohli cítit. Vůbec mu to nevadilo, ale měl obrovskou radost, že tu cestu dolů si prošel, že na něco přišel, že přišel k moudrosti. Takže první věc, určitě můžete věřit tomu, že vaši rodiče, i když možná uděláte v životě hlouposti, i když možná skončíte až u těch prasátek ve chlívku, tak přesto vaši rodiče budou očekávat zpátky a přesto vás budou mít rádi. A ta druhá věc je, protože ten příběh míří ještě trošku výš, že stejným způsobem se na nás dívá Pán Bůh. I když my se dostaneme k těm prasátkům v
Přesto Pán Bůh na nás čeká a bude mít radost ve chvíli, kdy nám, když si tam něco, tam dole, když si něco uvědomíme. Takže já vám přeju, abyste touhle cestou nemuseli procházet, ale přeci jenom, kdyby se to stalo, tak vězte, že se máte kam vrátit. Dospěla pomalu ke svému závěru a já moc doufám, že se vám náš program líbil. Nyní prosím všechny děti, aby přišly dopředu a společně zaspíváme píseň Haleluja šabalabala bambam a prosím, abyste se k refrénu, který je velmi jednoduchý, přidali. Ke zpěvu písně povstaneme a poté poprosím Růžu, aby se pomodlil. Mamora
se modlit. Náš Pane Bože, náš Otče, já tě chci prosit za to, aby si nám dával moudrost, aby si nás vedl v našich životech. Prosím tě hlavně o moudrost pro naše děti. Prosím tě za to, aby nemuseli skončit až u těch vepřů, ale i kdyby se tak stalo, tak tě prosím za to, aby věděli, že se mají kam vrátit, že na ně stále někdo čeká s otevřenou náručí. Amen. Když se definitivně rozloučíme, zaspíváme píseň Zpívej haleluja, která zazněla i na minulé dětské bohoslužbě, a po ukončení dětské bohoslužby si děti můžou vyzvednout sladkou odměnu ve foaje.